Dobrý den, já se jmenuji Martin Kolovratník, snad mě trochu znáte. Jsem poslancem parlamentu České republiky a lídrem hnutí ANO letos ve volbách. Tady s tím krásným přívěsem jezdíme po celém Pardubickém kraji a mám radost, že spousta z vás nás podporuje. A tak vás chci moc poprosit, jestli se vám líbí, co hnutí ANO dělá, co dokázalo, jak stavíme silnice, zvyšujeme platy a tak dále, tak vás chci poprosit, dejte nám hlas i letos, budu moc rád.